Ahoj, zdravíme vás! Čau. Já jsem Šokr.cz a tady to je Demon, můj kamoš. Vidíte mastýlové brnko? Podívejte na moje. A chtěli bychom vám ukázat upoutávku na můj server. Jméno zatím nemá, takže můžete tady kamošovi, dáváme to na jeho účet na YouTube, tak mu můžete psát různé komenty a tak, lajkovat, různé ty a můžete si vymyslet i název. A samozřejmě IP tam bude taky. Tak, jdeme na prozkoumání našeho serveru. Já tady mám víc baráčků, víte, my jsme admini oba. Mi to patří ten server. Tak jdem. Tady je moje skromná vila, máme tady rezidence. Warpy tu jsou. Jak vidíte, X-ray je tady povolen. Tamhle třeba tam ten divný baráček je můj. On ještě nejde vidět. Ne. Ještě ne, až teď. Ale jak jsem já, tak jo. No, takže tady vidíte, tady ten cihlový, to je kamoše, tady Demona. Tady to druhého kamoše, ten se jmenuje ten se jmenuje trošku retardovaně XXXZZZ. Tady je skleněná ta tam, jak jsme ne? Sféra, to jsme si jen tak hráli. No, Tady jsem to si... je dobré. Tady je další můj baráček. Jak vidíte. A seznam pluginů se vám ukáže, když napíšete /pl. Ne pol, ale pl. A tady vidíte, mám jich tu dost. No. A jeden z hlavních pluginů, který je opravdu jakože na grifování, je tento. Vidíte? Je to skleněné. Střelíte do toho a to sklo se zničí. A zase po 9 vteřinách se regeneruje. Takže podívejte. Ještě bychom jim mohli ukázat job, ne? Co bychom mohli? Jo, shop? I když tam je teprve jeden obchod. No, to jsem si tak trošku jen hrál taky. A potom bychom mohli ukázat i hobby. Hobby? No. Jo to! Pojď Martin tady. Neboli démon. Takže podívejte. To když budete chtít používat Good Walk, neboli tohle, tak mi musíte napsat... Co to To bude? bylo milé. Tak mi budete muset napsat, požádat mě o to. Já vám to musím dát povolení, víte. No, jak vidíte, tak takhle spadnete jakoby, normálně shiftem se klesá, mezerníkem se stoupá, a když napíšete lomeno gv off, tak se to vypne. Jo, samozřejmě prosím? Ani. Samozřejmě pro adminy tady funguje buď timeset 0, nebo timeset 20 000, a nebo zjednodušeně lomeno d, a nebo lomeno n. Když napíšete lomeno d, tak se vám dá den, lomeno n, tak je noc. Tady je les na kácení, víte, kdyby došly nějaké stromy a tak. Divný stromeček, to jsem zničil. Jo, protože my jsme spolu hráli přestřelku Kama, on se tam nějak chtěl dostat a mi tam dal wooden planky. Tak ten magor. Tady máme koupaliště. Magor, ty jsi magor. Tak ty si píča. A ty jsi kokot. Dobré už, s těma prostýma slovama. Tady máme koupaliště. Já spolu jet. Ticho. Jo. Tak to je konec. Čau. A na vás ten list, co tu